Na kontrolní vážení a dodržování hmotnostních limitů motorových vozidel všech kategorií se zaměřili dopravní policisté. Na kontrolním stanovišti jsou tu spolu s příslušníky cizinecké policie a celá akce probíhá v těsné součinnosti s generálním ředitelstvím CEL a centrem služeb pro silniční dopravu. Na tomto místě se děje samozřejmě nízkorychlostní vážení. Dále naši policisté kontrolují sociální předpisy, tedy dokumenty, které musí mít řidiči u sebe pro případné předložení. Kontrolujeme i zavazadlové prostory všech zastavených vozidel a hlídky ve městě typují vozidla, která sem na toto místo bezpečně dovedou a my je tu můžeme společně s dalšími subjekty kontrolovat. V rámci této akce jsme pozvali i samozřejmě střední odborné učiliště, jejich studenti už tu byli minulý rok a na místě probírají odborná témata spojená s automobilní dopravou.